V neděli se utkání se Sláví hrálo netradičně již od 15:00. A to z důvodu připraveného programu pro nejmenší. Každé dítě obdrželo u vstupu bobíka a mohlo se jít bavit divadlem, které pro ně bylo připraveno ve vestibulu. Tady. A nevíte náhodou, kde bydlí bobík ve sílu? Já řeknu 3, 2, 1 a všichni najednou zavoláme bobíku, jo? Připravit? Zatleskáme jim. Tak, to byl krásný taneček. Ukázalo se, že i děti znají litvínovský tým a jejich nejoblíbenější hráči patří mezi tahouny. Čínský. Francouz. Asi Francouz. Lukáš. Před utkáním vedení litvínovského klubu společně s Michalem Trávničkem pogratulovali litvínovské tenisce k triumfu na Australian Open v juniorské kategorii. Maria Kolodějová. Děkuji.